jsme teď otevřeli a zaplnili jsme to tady. Sekliha došla. No, ono se to i dostalo. Lubě píše popravdě. Jo, to chápu. Všichni jedeme stejno zlo, ej ho, chci tě vidět tu na ho. Sraňu mi vždycky dlouho, to má hladko. Dneska děláme sraz v Praze, děláme seklihy, máme tady food truck. Jakub, který ten food truck bude obsluhovat, za chvíli přijde. My tady teď rozbalujeme stan, který nám ta firma podvodně prodala, protože jsme chtěli černý stan a je černo-bílej. Jsem z toho úplně vykolejený, absolutně. No, máme domluvenýho DJ Chemika, takže tady bude asi mixovat prostě 128, tamhle u toho pultíku. Uvidíme, kdo si přijde užít odpoledne. Nejsme rozhodně ve stresu. Jsi ve stresu, Martine? Trochu, malinko jo. Malinko jo, jenom trochu. Koblížky hezky, ready. Máme jich 150, což nevím, jestli je dost nebo málo. My vlastně nevíme, kolik lidí přijde. Zase se opakuje ta stejná historie. Budeme do toho dávat sekačku a... Ty jsi bral ty brusinky? Jo. Máme. Právo. Chceš tam rovnou vzít? Ošatku? Ošatku, vole. Tak co to je? Přepravka. Přepravku. Martin teď dělá banér nahoru, protože rád dělá věci na poslední chvíli. Ten vám hned ukážu, no tam dám. To je vlastně současně design, který tady dropujeme tady sekliha merch, který... Když se koukáš na tohle video, tak už je na mentorshop.cz, brácho. Parkside influencer, vole. Přesně. Kdybyste jako v Lidlu scháněl influencera, tak neznám člověka, co měl radši Parkside než Martin. Když jsem si chtěl koupit robotickou sekačku, tak mi řekl, že Parkside je nejlepší volba. To není šumák na játra. Únava, psychika a vyčerpání šumák. Jak z nás, vole? Z vás. Mě to včera Martine, on je z sebe psychika, vyčerpání. On je ze mě. Já jsem včera nepil. Nebo jako, ne, víc než normálně. No, Martinovi to už jednou spadlo, to máš to nenatáčel akorát. Bezpečnost práce na jedničku tady jako celkem. Dobrý záběr, Martine, tohle. Buď takhle. Žízeň. Už nejsem únava, stres a vyčerpání. Tohle video je sponzorovaný firmou Maxivita Exclusive Hořčík Magnézium 20 čumivých tablet. Když teď spadnete, tak zabijeme dvojnásobný počet diváků. Ze druhý řady vypadá. Vidíte, teď kdybychom spadli, tak bychom zabili dvojnásobný počet diváků. Než minule. To je nelegální nástavba na tomhle autě. Nebojíš se, že ti zničí food truck? Já věřím Honzovi. Martine. Na dnešní akci máme hlavně dva exkluzivní designy. Jednak tady spouštíme Mám hlad merch. Máme tady první tričko. Ten, kdo přišel a dal si seklihu na Letné, tak mohl koupit ultimátní sekliha tričko a zároveň Mám hlad design. Já jsem to ještě neviděl. Takže jestli to bude hnusný, jak se to asi vůbec prodávat nebude. Tomáši, tady je to, co seš. Tomcat, taška. Podrž taška, Tomcat. Mám hlad, klasika. Fresh. No jo, to je ono. To je ono. Hezká chunky sekliha s marmeládou prostě. Co říkáš zatím na Martinovou práci, Martine? Jedna. Na Martina dva. Takhle ze spoda, to je dobrý. Dá se na to koukat ze spoda dobře, jo? Sajete látko od maminky. Ono to začalo jako joke, prostě že jsme to fakt zkoušeli s tou sladkou koblihou posypanou cukrem a my jsme prostě sehnali pekaře, co nám opekl slanou koblihu a máme jako dobrou sekačku a místo jahodového džemu tam jsou brusinky. Tak si dám jedno. Máme 16.30, za půl hodiny pouštíme. Stan stojí, vybaluje se merch, jdeme se podívat, co dneska všechno bude mít. Kateřina přišla už taky. Čau. Jak se ti spalo v Airbnbčku? Ty jsi tam nedala feedback žádnej. Hele, měla jsem strach o svůj život, ale přežila jsem to, takže... To jsme vlastně slušný. Ideál. Slušný lidi. Tak vyzkoušíme jednu seklihu, ať víme. Ne, že bychom ji předtím už neskoušeli. Tohle to prostě, to je čistá láska, co ti z toho teče. A olej. To chvíli bude, to bude ještě chvíli trvat, já to... Ty nejsi rád na kameře. Já? No. Já jsem už ve stínu. Takže máme brusinky. Jo, ty je dáváš takhle do toho. Možná.
Počkej, vidět. Chtěl položit si tady tu láhev, dobrý chyb přímo na ten grill. To nedávají právě vidět, že to nejsou natrhaný brusinky. To jsou natrhaný brusinky. Ze zahrádky určitě. Ze zahrádky. My to dáváme jenom do zavařovaček po brusinkách, aby jsme šetřili planetu. Tak ty už jsi zlitý. Co? Tak pak. Můžu tam dát sám nebo ne? Tak můžu si tam dát, že jo. Je. To je zlobydlo. Pojď. Nádhera. Po piči. Je to dobrý? Dobrý. To je dobré? Že jo, že to je dobrý. To je mega. My jsme prostě sehnali slaný koblihy, týpek nám je upekl. To je jako když zjistíš, že Hermen s brusinkami, tak to se rovnako hodí k tomuto. Působí to mega jako kobliha, ale kousneš do toho a říkáš si, to bude hnus, jo. Ale to dobrý, jako je to fakt dobrý, jako jak to kyselý. Budeme mít nové v meničku, znamená to, že sekli hald menta, víš, a fotku bude ukázat. Možná něco, že jo, tak jako basic. Jako něco bys tam udělal, ale jako něco, designové, ale to je takhle prostě původní OG sekli hald. Máš na to, že máš na tričku. No. Strop. My jsme zapomněli vybírat vstup, no. Co jsme teď otevřeli a zaplnili jsme to tady. Jdeme zjistit, kolik lidí se ještě musíme nacpat. Možná jsme trochu podcenili velikost prostoru. Úplně maličko. Ježišmarja, děkuju. Dárek, víno a ketchup. Jako ketchup možná můžu použít i ve food trucku na seklihy. Tady oni jsou s brusinkama primárně, ale ne, já se ho nechám pro sebe. A tohle se dám do ledničky, do auta. Do Teplic. Co se... Z Teplic jsou kabáti, vole, tak to jedem. Tak až budou mít kabáti, koncert v Teplicích, tak přijdeme. Jedem. Tak přijdeme. Podívej se na to. Narozeninovej dort, nesíhal si koupit prostě narozeninovej dort, tak to je sekliha. Ani oslavit pořádně ještě. No, akorát nám to už padá. Všechno nejlepší a děkuji. Něco si přej. Děkuju, samlejš to se mnou, prosím. Jo, klidně. Tak 3, 2, 1. Dobrá práce, dobrá práce. Všechno nejlepší k narozenina. A ať kutná sekliha se svíčkou. Bojím se, Tomáši, že jsme lehce podcenili, kolik jsme čekali lidí. Máte malý rukavice. Jo, to je zase tvoje XL rukavo. Co Tomáši, si myslíš, že nedokážu pracovat rukama? Celá fronta stojí na seklihu? Takže myslíš, že prodáme 150 seklik, jo? Ne, tak řekli jsme si, že zkusíme prostě udělat akci, protože všichni říkají, že YouTube prostě umírá, viď? Tak asi jo, no. Dobrou chuť. Děkuji. Jak ti to jde? Ale dobrý, dobrý. Je tady trošku teplo, vypli klimatizaci. Seklihy jedou jak na běžícím páse. Kolik jsi už vydal? Je to skvělý nápad. Třeba 10. Co říkáš na seklihu? Ochutnej a dej nám první taste test prostě do videa. Tak počkej, tak dej nám pocity. Jo. Doufám, že jsi nechtěl tu bez brusinek, protože jsi dostal s brusinkama. Ne, dobrý. Dobrý. Jo. Ty krásu, to je fakt dobrý. Povedlo se to. Dobrý, to jsem rád. Já už se nechce mluvit, mě je teplo, Martin to neměl zapnutý. Jenom říkám, že v traku je vedro, že tady je to furt dobrý ještě pod deštníkem, akorát jsem tady udělal fotokoutek, no tak. DJ Chemik prostě na každý fotce teď, ať lidi vědí, co je kvalita prostě. No Tomáši, ty ses normálně zdejchnul. Ne, já jsem určitě nehrál prší za rohem. Ty jsi hrál prší? Ne. Tomáš, místo toho, aby tady prostě byl, tak hrál prší. Já jsem hrál s lidma odsaď, ale prší. Jo, takhle. Já jsem se věnoval fanouškům. No, tak rozdíl. To jo. Koťa security, prosím. Koťa security. Extrémní zážitek. Na vysokým potenciálu s lidma. A bude dělat grilovačku z kábra. Všichni zvaný. Ty vole. Sekliha a pipko. 8 z 10, ty vole, ale, 8 z 10. Ale já jsem žádnou nikdy jednou neměl, takže počkám na tu lepší. Žádná lepší neexistuje. No, tak tím pádem kolik? U nás je nejlepší. Kolik? 8,5 až 9 bych dal. 8,5 až 9 bych měl dát. Říkal 11. Tak je to manažer, tak, no. Ale vy už jste zase něco jiného. Tak 11, dobře, mluvám se. 11 z 10, já jdu zjistit, jak na tom jsou. Dobře, já se vám podepsat, něco nakreslit a bude to tetovačka. Ale já nevím co, to je prostě moc velká zodpovědnost. Koláč se mu nelíbí. Tebe chci napsat trpím na toto. Já to napíšu hned rovnou. No tak trpím je není problém, že jo? Sleduji, jak se na mém podepsat ani. Tři kříže.
My jsme tady na tebe čekali třeba půl hodiny a ty jsi pak stoupnul tamhle. Jo. Tady stalo tolik lidí, jo, takže jestli se na to koukáš, tohle to nebylo od tebe vůbec hezký. Kateřino, co děláš? Jsme tady u tojtojek, můžu dělat tojtojkový rý. Martina, jak jsi služil tojtojku? Bylo to intenzivní. Užívám hodně dezinfekčního gelu. My se omlouváme všem lidem, kteří museli na tady ten záchod. Až po lokty. Já jsem nevěděl, že to bude tak zlý, já se fakt omlouvám. No, je to tak intenzivní. Pojď, Káťo, ukážeme. Je to dobrý. Já už dneska budu dělat třeba čtvrtý tetování. A mám z toho fakt, nebudu spát z toho, jako. Je to velká zodpovědnost prostě. Kreslím obrázky a to budou tetovačky. A já nevím, co mám kreslit na ty obrázky, to je jakoby lehký problém. Přišla za mnou slečna a říká, poprosila bych tě o podpis a obrázek, jen tak, k ničemu jinému to použité nebude, nemusíš se strachovat. Super, tyjo. Za trest dostala iluminátor. Smajlík, který bude mít M-ko na hlavě. Krásný, dokonalost, naprosto. Jste v pohodě? Ano, dokonalost, od všech, i od Tomáše, od Radyho bych dobře poprosila. Auguro. Jo, ono se to i dostalo. Bude píše popravdě. Jo, to chápu, pohodě. Jsi na tričko ještě? Jo, to nebude problém. Ty jsi to udělal úplně stejně. Tomáši, prosím tě, tak teď musíš doplnit tady tu trojici. Ne, na čelo. Ne, já nevím, čelo zítra praxe. Když tak se tam můžeš nechat jenom to M-ko a R-ko. Ne, tohle stojí nejlepší věc. Děkuju moc, pane bože. Tak to musíš doplnit ty. Tak jsem to švíkla vedle tebe. Co je? Kuchy na mě. I love this. Ženo, přinejte! Čekám na divokou sekanou. Seklihu se nedává. To, lidi, co jedí seklihu, nechápu. Sekliha došla. Už jenom sekačka. Ty taky? No jo, tak jim. Jako kámo, já čím víc to jim, tím víc si na to začínám zvykat. Je to dobrý, že jo? Je to docela v pohodě. Pětka i trojka byla urážka, je to sedmička, klasická sedmička. Neurazí ani nenatchne. Takže jste prostě přijeli z Kanady na seklihu, jako. Dá se říct. Ale... A kopejci mikino sajte. A kopejci, nice. Do Kanady nemáme, podle mě šip. Myslím si, že nemáme. Podle mě jenom po Evropě to máme, ale... My jsme chtěli vzít i, když jsme přenišeli, že jsi dělal ochutnávky kol. Jasně. Tak jsme našli raspberry kolu okay. A maple leaf kolu a tady tohle. Ale bohužel nevyšly kila, takže jsme... Jo, to nevadí. Pojď Tomáši, roztancuj to! Před všechny! Ajajaj, koko jumbo, ajajaj. Všichni jedeme stejno zlo, ej ho, jde vidět tu na ho, ej. Všichni jedeme ho světlo, všichni jedeme stejno zlo, ej ho, jde vidět tu na ho. A mysli, Danieli, seš kyslý, protože vole bydlíš na Letný a nepřišel jsi. Rady. Nevládnu si text. Ale zkusím to. Neznám text, vole, co to je? Neznám text. Sradu mě vždycky dlouho. Ukradu ti i můj flow. Učíme tě počítat, jak malýho smrda. V životě ti zadarmo, nikdo nic nedá. MT Bráko, teď kvalitu zvedá. 128 teď se bráko poklon, těm zkurvený bosom. 128 tohle číslo, to je kurva 8. Děkuji vám moc, že jste přišli. Taky vás miluju, děkuji. Posílám pusy zpátky. Děkuji moc. Miliarda plus.
Díky moc, že jste přišli. Tohle byl náš úplně první live event v životě, který jsme naplánovali. Nejlepší! Děkuji. Na začátku jsme vůbec nevěděli, co z toho máme čekat, jaký to vlastně bude. Nechtěli jsme omezovat nikoho, ať může přijít kdokoliv vlastně od jakýhokoliv věku. Jsem rád, že to na konci zůstalo takhle. Mohli jsme si spolu pak dát i v klidu drink a pokecat si. Rozhodně to není poslední akce, kterou děláme. Byli jste u první. Díky moc, jste skvělí. Užijte si zbytek večera.